Internetová televize Kroměříž. Jako již tradičně vyprodané hlediště Kroměřížského domu kultury sledovalo událost, která u nás prakticky nemá obdoby a která letos vstoupila do třetí dekády své existence. Percussion Show 2015. Vystupující čekalo perfektně připravené pódium a diváky úchvatná dvouhodinová světelná a zvuková show. Jedním z hostů byl multiinstrumentalista Andy Moon, známý z kapely Reflexy, který jako výtečný studiový muzikant spolupracuje také na mnoha hudebních projektech. Hrálo se výborně, lidi byli úplně super, byla to fantastická atmosféra. Na pódiu se střídali bubenické soubory základních uměleckých škol z celého Kroměříska, ze zdejší konzervatoře a ostřílení muzikanti, kteří spolupracují s předními českými kapelami a interprety. Do varu diváky dostala i formace Toky and Groove Army, která byla oficiálním českým národním bubenickým týmem na letošním světovém šampionátu v hokeji. Celá show byla pod taktovkou Petra Žůrka, který v Kroměříži vychovává mladé bubenické talenty a který mimochodem vystupuje i v kapele Věry Špinarové. Má to být radost a byla to radost. Já si myslím, že pro všechny, jak jsem tady viděl, i ty účinkující, celý ten kulturák fungoval jako jeden muž a mám z toho strašnou radost. Mně se hrálo skvěle a určitě i mému spoluhráčovi Mirovi. Lidi byli skvělí, skvělá atmosféra, myslím, že se bavili. Byla to první akce, kterou jsem nehrál, takže jsem si to mohl užít pořádně jako posluchač. Držel jsem palce kolegům a bylo to super, užil jsem si to moc. Byl bych rád, kdyby se na tuto akci vraceli a aby prostě se jim bubnování líbilo a také, aby se žákům a dětem bubnování líbilo. Tam bylo všechno, tam byly emoce vlastně. Já si teď nespomenu na to jméno, kdy přišel vlastně ten bubeník, který vlastně bojuje jako s tím, že vlastně se probudil po mrtvici. Jsem byl ochrnutej od krku až dolů. Letošní atmosféra byla stejně báječná jako předchozí ročníky, takže já všem děkuju, že byli tak báječní a že vydrželi některé naše drobné nedostatky, které jsme v technikou třeba měli. Bylo to zase vyčerpávající, Peťa zase vedl skvělou práci tady s tou organizací. Myslím si, že se to všechno vyvedlo, hosti byli superoví, lidi se bavili, takže myslím, že paráda. Já bych byl velice rád, aby jsme udrželi tu úroveň, kterou tady vlastně Petr Žurek nastavil. Tím, co tady vlastně vytváří celkově na té stage, se zvukem, se světlama, s účinkujícími, aby to mělo stále nějakou vzestupnou tendenci. Dvacátá Percussion Show se vydařila po všech stránkách. Diváci odcházeli s úsměvy na tvářích a to bylo pro pořadatele tou nejsladší tečkou, nebo spíše čárkou, protože se již začíná připravovat další ročník, který bude, věřme tomu, minimálně stejně strhující jako ten letošní.